Muchas gracias. Mi nombre es Kota Potáčekov y este text está sobre Ángel y María, o sobre Ángel y María, porque es una tiki-taka en las palabras. Před měsícem se mi zjevila Panna Maria. Haló, haló, na hlavě svatozář. Na hlavě 11. svatozáří. Ne špinavá, ale čistá blondýna. Krev a mlíko, jako víno, jako vina. Byl jsem hin. Řekl jsem hin. Řekl jsem ich bin hin. Řekl jsem bin lády. Řekl jsem ich bin lády. Řekl jsem ich bin lády. Řekl jsem ich bin Aladin. Řekl jsem ich bin Ladinosaurus Rex. Řekl jsem Trias Jura dělnická třída. Řekl jsem sex. A doufal, že se přidá. A ona tam stála, jak solný sloup u Sodomy a Gomory, jak bye bye pás mé pravé srdeční komory, jak pes bye bye, co znásilnil a sežral psa čau čau. Ona tam stála, Madonna Mia, Madonna mi amigo, Madonna mi amore, Madonna ne, mi memento more, a já byl ukřižovaný mezi ruměncem a růžencem. Pil jsem svůj protestantský kalich hořkosti až do dna, až do dna, až do DNA. A-Ž-D-O-D-N-A. Rozložila mi jádro na atom. Rozložila mi játra na atomy a nakopala mě do molekulí. Rozložil jsem se do soufa, do sebe, zahleněn, plný šlem poetry, zase hin a hin se hukáže, lomikar jsem rukama a křičel na stráže a pak se zeptal, jsem to Jářku já? Jsem snad já jsem, který jsem? Bin ich, vielleicht, verich bin, jsem Lionel Mesiáš, tvůj syn a ty, mi madre Maradona mia, tam kde Maracaná hází svůj stín vin. Jsem raketa v země Bůh, v země nášlapných mimin. A ona řekla jenom nemtudou. A zmizela jak pára nad gulášem a já, skoprněný jak hrnec s koprovkou, hin jak hočinin, hin jak z vulvisin, začal jsem čekat na příchod Mesiáše.